Ahoj, dneska budeme natáčet video pro všechny z vás, kteří máte tuhletu krabičku pro domácí výrobu plovoucího boilies a ukážeme si, jak se to vyrábí, jak to vzniká, jak to vařit a tak dále. No a teď si ukážeme, co je uvnitř téhle krabičky. Je tam samozřejmě manuál pro ty, kteří by náhodou neviděli tohle video. 2 druhy barvy, červená a zelená, abyste si mohli vybrat, jakou barvu ty kuličky mají mít. Anýzové aroma, práškové a tekuté. Jemně mletý anýz, pravý, injekční stříkačka na odměření množství, konzervant a změkčovač, to je důležité, aby ty kuličky nebyly úplně vysušené, rostlinný olej, klasický, 100 gramů směsi na výrobu plovoucího boilies a takováhle speciální pomůcka na výrobu 16 nebo 12 doma v malém množství, to si pak ukážeme na závěr. Jedna z 2 věcí, které budete potřebovat svoje, jsou vajíčko. Obyčejný vajíčko rozklepneme, hodíme do nějaký hezký misky, paráda, a rozšleháme metličkou. Teď budeme přidávat tady ty věci, takže začneme tekuté aroma anýzové. Dejte ho tam asi půlku, druhou půlku ještě budeme potřebovat. Změkčovač a konzervant, celý, rostlinný olej, tam půjde taky hnedko celý, práškové aroma anýzové, to tam normálně dejte všechno, to už potřebovat nebudem. To té kuličce dodá další rozměr. Prášková barva červená, tuhle variantu dneska dělat nebudem, to dáme stranou, my si uděláme zelenou. Zelená je tady, zase asi jenom polovinu. Čím víc ji tam dáte, tím ta kulička bude tmavší. Když ji tam dáte málo, bude světlá. Druhou polovinu to si pak ukážeme při vaření. Zapracujeme, rozšleháme. Vezmeme si injekční stříkačku. A druhá věc, kterou potřebujete, je klasická kohoutková voda. 5 ml. Když to bude málo, můžeme přidat. To je mokrá složka, teď do ní přijde tahle ta směs. Dejte ji tam celou, je to vypočítaný. Trošku zapracovat. A pak už to bude ruční práce. Ty rukavice nejsou nutné, ale na videu to vypadá profesionálně. Tak, jelikož si ukazujeme anýzovou variantu, tak já do ní dávám mletý anýz přímo do těsta, zase ne všechno, asi polovinu, druhou půlku pak použijeme do lahviček. Tuhle variantu si můžete udělat skoro jakoukoliv. Můžete si tam dát cukr nebo sůl, jestli to chcete slanější, sladší. Můžete si to udělat ostrý, třeba s nějakým chili. Těch možností je spousta podle toho, co si myslíte, že bude na ryby dobře fungovat. To musí být jako modelína. Nesmí lepit, pěkně soudržný, elastický, to je přesně takhle, jak to má být, z toho už můžeme tvarovat, co chceme. Kdyby to těsto bylo moc suchý a drolilo se například, tak je to proto, že máte malý vajíčko a přidejte tam asi 5 ml vody, bude to v pohodě. Na to tvarování je tady takováhle formička, kterou si můžete udělat hezkou kulatou 16 nebo 12. To si hnedko ukážeme a samozřejmě z toho těsta teď jde tvarovat úplně cokoliv. Můžete si z toho udělat něco v ruce. Tohle je nějaká skoro 20. Můžete si udělat malinký kuličky, pokud jste třeba vyznavači method feederu. Kuličky, takovou rýži, malinkou cokoliv. Můžete si udělat velkou kouli, pokud chcete něco na velkou rybu. Ty kuličky vydrží plavat minimálně 48 hodin, někdy i mnohem díl. Ukážeme si ještě, jak to udělat tady ve formičce. Vezmete si kousek těsta, zhruba na tu velikost 12, připravíte si ho dovnitř. Projedete takhle aspoň 10krát a máte krásnou kuličku 12 jak vyšitou. Samozřejmě tohle je pro domácí použití, my když toho děláme třeba několik kilo najednou, tak používáme velký formátovací desky. Tak teď na tu 16 vezmeme kousek těsta zase, zhruba o velikosti té 16, trošku si ho připravíme, dáme dovnitř, přicvakneme. A krásná 16, prostě úplně perfektní, akorát jak má být. Tak já si tady teďko připravím pár kuliček a za chvíli to budeme vařit plotně. Tak a než se nám tady ohřeje voda,
tak si řekneme pár věcí o tom, jak se to vlastně vaří a proč. Měl jsem trochu problém tady ve výrobně sehnat hned nějaký malý velikosti, ale povedlo se. A teď jsou dvě možnosti, jak to vařit. Můžete si to dát do páry, dáte si je dovnitř, přikryjete pokličkou, necháte je tam zhruba minutu na každý milimetr průměru. Při výrobě plovek doma naprosto stačí vaření ve vodě. Nevýhoda je ta, že se vám z těch kuliček uvolní ta vrchní vrstva do té vody, ale tomu se dá samozřejmě pomoct. Takže vezmete zbytek té barvy, kterou jste si nechali na začátku, té zelený samozřejmě, a trošku si ji dáte do té vody. Čím víc si tam dáte, tím víc ta kulička potom bude tmavá. Takže určitě doporučuji, dejte tam té barvy míň, ona je opravdu intenzivní. Vyzkoušejte si tam uvařit jednu. A když nebudete spokojení s výsledkem, dejte si tam té barvy víc. Postupně tu barvu dostane trošku zpátky, ale tohle to třeba pro mě by bylo málo, takže já tam té barvy dám víc. Tak vezmu si tu zelenou a ještě přidám. Klidně to udělejte 2x, 3x, dokud nebudete opravdu spokojení. A teď už je tam nasypu všechny. A bude je vařit přibližně 1,5 minuty. Tak uběhlo nám asi 100 vteřin, vypnu vodu, teďko ty kuličky je potřeba rychle vybrat. Tak. A teďko hnedko po tom uvaření, dokud jsou ty kuličky horký a jsou otevřený, tak vemte zbytek toho anýzového aroma, který jste dostali v té krabičce, a nalejte ho na ty koule. A promíchejte. Teďko tu esenci dostanete do té koule nejlíp, protože dokud je otevřená, je horká, než se začne smršťovat tím, jak se bude vysušovat, tak do ní dostanete ty chutě a vůně zpátky. Tak a když je máte takhle hezky připravený ty 12, tak je dejte usušit. Já mám na to takovouhle děrovanou misku, ale jde to udělat skoro na čemkoliv. Nechte to v pokojové teplotě 4 až 5 dní, můžete to dát i na radiátor, tohle to není klasický boilies, takže vám to nepopraská. Tak a správně usušená kulička už nesmí takhle promáčknout dovnitř jako ta čerstvě uvařená.